Čau lidi, viděl jsem na internetu jeden pokus a řekl jsem si, že ho musím zopakovat. Mám zde dvě skleničky, ale v jedné z těchto skleniček je tonik a v jedné je voda. Zde jsem si do vršku od lahve s tonikem, protože se mě nechtělo vyrábět desku, zaprasil takto 4 ultrafialové LED diody. Z druhé strany je rezistor a velmi nehezky spojené tyto LED diody, dvě paralelně, dvě do série. A jdeme si to ukázat. Už jsem uvedl do provozu ultrafialové světlo. Na tu kameru to svítí asi 4x tolik než do očí, protože oči nejsou až tak citlivé na ultrafialové světlo. Takže na té kameře to vidíte opravdu hodně, já to vidím jenom trošku. A jdeme posvítit do jedné skleničky. A vidíte, co se stalo. Sklenička se rozzářila. V této skleničce je tonik a teďka posvítím do druhé skleničky, která se sice taky rozzáří, protože voda to světlo vede, ale zdaleka ne tolik jako sklenička s tonikem. V toniku je totiž chinin, který je právě citlivý na ultrafialové světlo a i když je ho tam strašně málo, tak se chová takto. Ještě trošku experimentování. Říká se, že sklo zachytí ultrafialové světlo, ale tady to není až tak kritický, nezachytí ho tolik. A můžete vidět paprsek z LED diod, jsou to docela směrové LED diody s docela malým vyzařovacím úhlem. Takže opravdu, i když tam jsou 4, tak vrhají takovýto paprsek. Teď zkusím ještě přes vodu posvítit do toniku a rozsvítil se taky. Jinak o toniku jsem si četl na Wikipedii, odkaz samozřejmě v popisku videa a je to strašně zajímavé pití. Nebo pití, kromě toho, že je dobrý, tak už tak zajímavý není, ale ta jeho historie je celkem zajímavá. Byl to lék proti malárii a byl to jenom chinin smíchaný s vínem, protože chinin se dobře rozpouští v etanolu a až později se začal chinin dávat do limonády pouze jako dochucovadlo ve výrazně menším množství.